Melichare, teďko jsme pár dní neměli novou epizodu Ghost Recon Breakpoint, protože byl tvůj koncert, potom byly 4Games, byl můj velký narozeninový stream, prostě hodně alkoholu, papriček, všechno tohle. Jak moc ti chyběla tahle série? Pověz nám to, miláčku. No, jako myslel jsem si, že není nic horšího než tato hra, ale bral bych ji kdykoliv místo té nesnesitelné bolesti břicha a pálení prdele po milionové papričce. Výborně, výborně. To jsem rád, že si tohle to řekl, protože jsme zpátky, dámy a páni, u Ghost Recon Breakpoint, teda chci říct Cakepoint. Děkujeme vám moc za vaši trpělivost, už to nebude trvat moc dlouho, protože dnes jdeme na hlavní misi do Vlčího doupěte, kde my zjistíme Walkerův plán. No a v příští epizodě ho dost možná už zastřelíme, přesně tak. Čili ono to teďko tak nějak krásně vychází, protože už tenhle pátek tu máme nový Call of Duty, kde s Melicharem bude další kooperační série ze Spec Ops misí, čili to prostě vyšlo perfektně. Já mám skvělý plán, my jsme mohli tamhle jako třeba jít trapně někde po... Vidíte, jo, tamhle někde jsme mohli trapně se pokusit infiltrovat tu základnu, ale mě napadlo, že jsme na tenhle útes a ukáž, jde to? Koko, ty jsi to fakt dal? Já nečekal, že to vyjde. Moment. Už jdu! Typ, co? Počkej, tebe zabila voda? Kámo, mě to to je, jak kdybych spadl na beton. Co? Mě to normálně zabilo. Je to... Fakt, že jo? Já jsem zůstal a jenom jsem šlapal tu vodu. Co to, kurva? Hej, Ubisoft? Normálně oni nečekali. Normálně Ubisoft vůbec nečekal, že bychom byli takhle chytrý, že bychom zvládnuli ještě skočit přesně na tom místě, kde je voda pod náma. Ubisoft ví moc dobře, co je to Leap of Faith. Ty vole, v Assassin's Creed by si tady lesto přežil úplně v pohodě, ale jakmile je to Ghost Recon, tak to je ne, to je velký no. Ale tak najednou bude voda jako beton. Pojď, musíme to proplavat ale... k tomu dělu. Tady les na těch kamenech vlevo, tak tady se dá jedině střílet, jinak je to dobře chráněný. No, první pokus o infiltraci stál docela na hovno. Počkat, stál za hovno, ale a kurva, už po nás jde helikoptéra. Nevadí. To je v pohodě, úplně máš na pohodu. Oh shit, my jsme zapomněli hrát bingo. Zapomněli jsme hrát bingo, takže tu máme helikoptéru na 2 zásahy, to už je jeden check. Moment, tam je ještě jeden tureťák. Tam je ještě jeden Brunner, tak ho dostaneme a je... Tureťák, ale Brunner je downňák, tureťák je... Kunda! Víš, si to pleteš. No, to nevadí, mě všechno. Já mám zase na... Ok, dobrá práce. Tak, já jsem si vzal svou novou MP5, teď zrovna vykraftěnou. Top kondici, přátelé, v top kondici. Moment, tak odebí... Aha, jasně, on je tady za těma dveřma. A chce po nás střílet, ale ty dveře jsou červený, čili se nedají odevřít. No co už, no. A pak tudy, pak... Počkej, já musím ještě čeknout vnitřek, ať tady nedostaneme raketu do ksichtu, nazdar brácho. Ta byla slušná. A ještě jeden je tady venku, ale toho... Prdele, tady je v těch bunkrech moc špatný pozorovací úhel. Tak. Jdeme dovnitř, máme tam najít 4 dokumenty ve žraločí základně ohledně toho, co teda Walker plánuje. V případě toho, že bychom ho sejmuli, tak to, co by plánoval. Ale my ho ještě furt máme na život. Tohle to je mise pro úrovně 50, takže... No to jsou ty příběhový, no. Všechny příběhový jsou na nízký úrovně item gearu, kromě teda sestřelení toho samotného hovada. Zkusím vzít jinou cestu než ty. No, tady. Tak já to tady vezmu levou stranu, akorát já tady jdu nahoru a nahoru, což asi mám, předpokládám, to je jediná cesta. Ať projdeme všechno, to jsou taky dementi, oni... Tady chybí schody! Aha, tak já si odstranili, protože očekávali, že tam bude nějaký takový idiot. Ty vole, oni vůbec nejsou připraveni na náš playstyle v Ubisoftu, já to nechápu. Jo, kdo by to byl čekal, že u taktický týmový videohry, nebo jak to Ubisoft promuje, nejsou připraveni na to, že tam naběhne páreček kreténů. Páreček čuramedů. A budou to tady perfektně kazit. Už jsem tady mezi nima. Tady je taková tma, když máme ten noktovizor. A jo, vlastně. Kurva, proč to neřek hned, pane na N? Tak já myslel, že tohle je jako, že po koliká tady tohleto epizoda, asi tak po 20 epizodách. Už víš, je aspoň základní možnosti téhle hry. No jo, to sice jo, ale po takovém alkoholovém klání, kterým jsme si prošli, to zkrátka zapomeneš. Já už jsem v hlavní místnosti, kde jsou ty dokumenty. To tady vystřílím. Jonathan Wick style, už na to, že neumím dávat headshoty. Ok, jednu injekci rychlou. Jo, dobrý, kašek je vidět. Jakž tak. Ještě nespadla ani jedna zlatá, ty už by mohl. No máš přes 100 item level, to už by ti mohla padnout zlatá, to máš výjimečně pravdu. Ty vole, kde co? To oni jsou blbější než normálně, já to nechápu. Nemožné, já vystřílím půlku místnosti a druhá půlka místnosti si mě vůbec nevšímá. Tak, co tu máme? Inkriminující dokumenty. To je jedna stopa. Volkrův deník, druhá stopa je tady. Já fotím úplně něco jiného sice, ale nevadí. Dobře, máme mapu světa. Sběratelský předmět. Takže my se dozvídáme jeho background, jo, teda jeho motivaci zjišťujeme, jeho plán. No, motivaci víme, že jo, to v těch flashbackích je celkem jasný, no, ta jeho motivace. Jsem nasranej na systém, chain of command nefunguje, bráško. No, ne, on chce zlegalizovat to mlácení do holeně. Jo. Tak, počkat, já jdu prozkoumat ty informace, co jsme teďko vytáhnuli na pana Walkera, takže nepřečtené info 3, Walkerův deník, teď to přečtu, jo, dramatický, něco jako Joseph Seed. Walkerův deník, část první. Je jasný, že lidstvo sešlo z cesty, ale válka zůstává jako skvělej vyrovnávací nástroj. Vymyslel jsem způsob, jak se postarat o potížisty na nejvyšší úrovni, takže i vyšší třídy budou muset sekat dobrotu. Privilegia končí, byrokracie přestane existovat. Obnoví se víra v hrdiny, který chrání lidi před nimi samotnými. Atentát na vévodu Ferdinanda zažil světovou válku a pomohl lidský rase povstat z popela a začít znovu. Zasáhneme v pravý čas, abychom to všechno zachránili. Říše divů povstane z popela. Potřebujeme jenom zažehnout jiskru. Ty vole, prosím, jak už to je. Tak, tohle je mapa světa. Jsou na ní umístěné špendlíky, které označují konkrétní cíle pro útoky dronů. Hele jo. Špendlíky. Je tady, hele, v centrální Evropě je tady jenom jeden špendlík a ten bude někde v Německu, takže my jsme v pohodě. Na Zemana nic neplánuje, jo? Perfekt, ty vole. Teda, uf. Teda, nebudu se k tomu vyjadřovat. Jo, radši drž hubu, OK, protože hele, politika je velký no-no, když chceš mít zpeněžený video. Přesně tak. Ale ještě furt nám tady něco chybí, je tady... Jo, ještě musíme najít tu ponorku samotnou, s těma dronama. Aha. Ta by měla být, počkej, tady ne, ta bude právě nejhloubš v té základně, akorát tam musíme najít cestu skrze tenhle velice komplikovaný. Tamhle jsou frajeři, tam kde ještě jsou živí zmrdí, tak tam to bude. No, tam to bude určitě. No. Proč říkáš, že tam to bude a běžíš na úplně opačnou stranu, kamaráde můj? Já už startuju helikoptéru. Počkej, jakou helikoptéru, myslíš tu, co jsem nechal nahoře na tom útesu, ze kterého jsme oba dva skočili v naivní víře toho, že Ubisoft naprogramoval to, že když dopadneš do skurvený vody, tak to normálně přežiješ? Jako dobře, z takový vejšky ta voda bude jako beton, ale ta animace by nemusela vypadat jako opravdový beton. Nemusela. Tyhle, ta animace, to se proměnil. Já jsem se proměnil na Ježíše, nevím jak ty, tyhle, já jsem normálně stál na té vodě. No já taky, já jsem po ní šlapal, no. Tak, OK, už jsem u ponorky, myslím, že jsem to našel. Čau, Zoši. Tak, další zlatá. Super. Co to je zlatýho? Auk zlatýho. Hej, ale fakt ty animáci mě přijde, jsou tupější než předtím. Oni se ani nesnaží bojovat, oni stojí na místě, oni i když vědějí, že tu jsem, tak oni stojí na místě. Já, a nechají si dát Ubisoft to tak naprogramoval, čím déle tady stojí už několik dní od vydání, tak jsou prostě blbější, no, už je to nebaví tady. Je realistický, to je ten survival, že už jsou krapet vyštěvený, mě to taky nebavilo. Tak, jeden dovednostní bod, mám tady notebook, to bude ten finální dokument, ukáž. Výborně, tak já ještě přečtu to poslední, tu poslední stopu. Nákres raketového pohonu dronů. Aha, torpédový drony, ty vole, to je next level. Tak, já musím sabotovat všechny torpéda na... Tady dole. Ty tvář, co dělaj? Co ty animáci dělaj? OK, já to nebudu komentovat radši. Tak. Nekomentuj to, není třeba. Postarej se o ten zbytek, ať máme hladkou únikovou cestu, a už to tady hackuju. No, tady už dole nikdo není, akorát nevím, jak se k tomu vůbec dostat. To je v pohodě, já už se dostanu pak nějak jen. Jeden stojan, druhý stojan. Jo, ty máš prohledat ponorku, která je venku, ale ono s ní asi stihne možná upíst. Tady nemůžeš nic přeskakovat, prostě to i Carl Johnson by to dokázal. A to je pán z Geta. Máme to. Perfekto. Všechno sabotovaný, ještě prozkoumat tu ponorku, která je venku, kotví. Ale já nevím, jestli se tam stihnu dostat, takže doufám, že ty už jsi tam připraven na pozici, bys tam vysprintil. Já nevím, jak se tam dostat absolutně. To je venku, kurva, odkud jsme přišli. Aha, OK, dej mi 5 minut. Jenom to proběhni, teď je to jednoduchý tenhle labirint, stačí. Ale já jsem na té druhé straně, molo, ale. No tak to zkus přeplavat. Aha. Tohle to není reálný život, tady umíš plavat v této videu. Tady jsou zavřený brány. Já už tu ponorku vidím. Akorát nevím, jak ní teda seskočím, je tu velký plot, no. Prdele. No to říkám, to jsem přesně mluvil, vole. Vole. No ono to vypadá, že ta ponorka dřív jako se asi potopí a odpluje, než my se k ní dostaneme. No já to obejdu a zkusím to. A dobrý, tady fakt nejde seskočit. Melichare, normálně jsem to našel, přítelíčku. A počka, pozor, příliš pozdě, ponorka je pryč. My to hledáme 10 minut, potom tady ono stačí u těch torpéd projít dveřma, protože samozřejmě, že u těch torpéd musí být přístupová cesta k té ponorce, jak by to tam asi nějak nakládali. A je to jasný, ty vole. Jakmile projdu dveřma, tak se aktivuje skriptík a papá, ponorka je pryč, zmrde. No, tak jako našli jsme ji, ale už jsme se nedostali dovnitř, čili. A my tam, jako aspoň jsme to zneškodnili, co nám to teďko dá za úkol, když je to v prdeli. Informuj Skella. Já na ní skočím. Skoč na ní. Ona je vedle mě. Kokot! To zvládneš. Jo, v pohodě. Normálně, hele, jak delfín. Má kolem sebe. Má nějaký silový pole kolem sebe, není možné. Taky elektrický pole, jako má to, ne? Ten Batmobil Far Cry Nightu, jak odhazuje všechny ty frajery. Já to budu následovat a uvidím, kam doplave. To je díbek hovnu, ono ti to stejně vykopne. No hele, my tady už ani nemusíme být, hoď si akorát fast travel za Skellem, protože ho musíme informovat o tom plánu. Pan Skell. Konečně, pryč z téhle základny, boha jeho. Kurva, to zas bylo za trest. Ale tak v pořádku, no, chvilku jsme tam bloudili. Mě to mělo napadnout hned, že to bude u těch torpéd, tam průchod, akorát, že jak jsem se vracel. Ta ponorka, no, kdyby kotvila hnedka vedle těch torpéd, ale ona kotví až jako u té brány, že jo. Tak ty si říkáš, že tam musí být někde průchod na začátku té základny a on to je zastrčený až úplně vzadu, aby ses proto musel probojovat hezky. No, však v pohodě, zvládnout to za 3 hodiny je docela dobrý výkon. Takže víme, že Walkerův plán je jasný. Vypustit drony z téhle ponorky, který tam vybombardujou nějaký velice důležitý místečka. Počkat, OK, co s tím uděláme? On tu není. Co? Však Skell tu není. Jak není, dohajzlo, jako u koho máme odevzdat ten quest? Já nevím, a už se tu objevil, dobrý. Já ho tam mám celou dobu, ty zase akorát si neupgradeoval PC. Hey genius, I take it you didn't know about Walker's submarine? Submarine? This is bad. Fox gave me a file from a source. It's called Lynchpin. I'm getting real curious about this guy feeding us intel. The file contains analysis of what might happen if certain key politicians were killed, or if disasters hit certain areas. Aha, vyřešit? Walker's plan starts with that submarine launching your drones. Then those drones do their work. This is his target criteria. I didn't understand the sheer ambition. I thought they'd use it nationally, but globally? All made possible by my work. Hey, genius. You were trying to help. I've paved the road to hell with my good intentions. We have the program. We might have time to stop the submarine before it gets too far. But it's useless unless we can upload the virus. What about Fox's source? We know they've access. Fox needs to introduce us. I don't know where Fox has gone, but I found that video on his computer. I think I know who sent it. Miss Puri, you must have some idea where Mr. Skell has skidded off to. I can assure you, Mr. Stone, I have no idea. This archipelago is large. He has many friends. He could literally be anywhere. Are his friends your friends? There a problem here, Stone? Well, hello, Colonel. Cole. Miss Puri was just explaining that in order to find Jace Skell, we need to start raiding houses. I'm dragging folks out into the street in the middle of the night. Your kind of mischief. Know what your problem is, Stone? You like elegance. So why don't you regale us with your military genius? How do we apprehend... How do we apprehend Jace Skell? Well, how about we throw a little psyops? Maybe Miss Puri here, she can assist you. Wait, we see who turns Jace Skell in, and then your little band of rent-a-cops can go and collect him. Now, is that something that you think that you could handle, Stone? Battle for hearts and minds. Very convincing. And they say Jace Skell's the genius. All right, Colonel. I'll get right on it. You were walking a thin line, Ayana. I'm sure I don't know what you mean. No. There's going to be a time where you're going to have to choose between friendship and survival. Boy, oh boy. I'm just dying to see what you choose. Looks like trouble in paradise. And you said you knew who sent it. But... Ayana Puri. Of course. She tried to be discreet about it. Secret mail account, encrypted sender, whole deal. Sweet, really. Ayana has never been the crypto security wizard. Boj, oh boj! Informátor, huh? Dobře, tak ještě jedno. That's her. She's the source. She sent all the videos since the beginning. She's trying to help us from the other side. I should have trusted her. She and Fox, they're very close. He's been protecting her identity. She's in trouble, and Fox is trying to help. He knew we didn't trust her. Oh, Fox. He's going to get himself killed. Fox would have looked for Ayana at Skell Invest. I've got to follow Fox and save both of them. Just keep working on that virus, genius. Time's not on our side. To je paráda, že jsme tady leto konečně odhalili, Melichare. Cítíš taky to nadšení? Cítíš ten dopamin, že jsme vyřešili tuhle velkou záhadu? Dal bych si gulášek. Ok, dobrý, super, jsem rád, že to feeluješ stejně. Takže... Takže jsme viděli pana Punishera, jak tam ještě stále producíruje, což je přesně důvod, proč ho ještě nemůžeme jí kuchnout, protože pak by ty scény nebyly už úplně tak dobrý, protože bychom věděli, že už leží nohama nahoru k nebesu. Cashby. Takže Cashby. Jdeme mrknout, co teďko teda máme za úkol, aby jsme to tady vyřešili. Pol. No Maurice Foxe máme. Jo, počkej, tady máme ještě nepřečtený info. Jasný. A kde ho máme? Jo, tady Maurice Fox, no to je tenhle, to je ten, jak měl tu svoji holčinu, když na tu loď zaútočili drony a my jsme zjistili, že nikdo se nedostane odsud. Promluv si spory v hlavní kanceláři Skelteku. Hlavní kancelář Skelteku, jak těžký něco takového může být, ukáž? Tam už jsme byli určitě. Infinity, no tam jsme 100%, no nevím, jestli jsme byli přímo v tom hlavním kanclu, ale určitě jsme byli v té lokaci. No tak balíme všechny. Jo, to je tady, no, tak tam už jsme byli, tam co máme vystřílený, tam byl Vektor. Jo, tam je hnedka to. Blbý je, že samozřejmě, jako víš co no, to, že to tam je vystřílený, to nám teďko moc nepomůže, protože tam nemůžeme jen tak nakráčet a doufat, že tam frajeři nebudou. Ha! Tak se na mě dívej. No, tak se na mě podívej, vole, já dneska nemám náladu na nějaký zdržování, na nějaký sračičky, vole. Ty nemáš náladu. Oooo, jenže seš influencer, ty sračko! Koukej nasadit, happy face a kurva fix, buď nadšenej pro svoje diváky, ty sračko! Nikoho nezajímají tvoje opravdový pocity, tady seš na internetu. Ne, já si kurva jdu natočit storíčko o mém self-lafu. Já. Jestli chceš ty voje negativní pocity, tak si musíš sednout na do kuchyně na podlahu, zapnout kameru, natočit vlog, kde budeš 10 minut brečet a z toho 8 minut bude o věcech, který si sám posral a můžeš si za ně kompletně sám. Ale za to, já nemůžu za nic. Aha. Ale s tobou je rychlovka, Pocket Spury, to stíháme krásně. Aspoň zjistíme co a jak, potom můžeme jí kuchnout Walkera, ale ono jako já mám můj plán, že v příští epizodě zabijeme Walkera, pana Punishera. A že to jako nějak natáhneme na půl hodiny, problém je, že my ho zabijeme tak za 10 minut. No však jasné, no pak konec. Hej, já tady přistanu, tady je H jako helipad. No tak přesně tady spadneme, ty vole, ta chudák, ta ženská, ta byla zase z jejich keců celá šedivá už. No, tak oni tady všechny, hele, ona půlka ženských v této hře, tady vypadá jako, že obličej na 20 a vlasy na 60. Ty vole, počkej, tady je informátor, střel ho do nohy. Dobrý, je dole. Bůh ví, jestli... On je tady hodně informátorů na této základně. Já jdu vyzkoušet, co on ví, protože on určitě bude mít nějaký přístupový kódy nebo něco. Tohle to bude jaká rychlovka. Ježiši. Tak, ukáž, co tady máme. Který to byl? Jo, tadyhle, ten už tě vidím. Pojď sem, pojď. Popadnout nebo zvednout. Ty čavemo. Na zárek, kamaráde. Počkej, běží tady kolega. No, jenom trošku přivítám. Dobře, nebo taky ne. Tak já dojdu za ním, tu ten sprint. Jaký sprint? Jaký sprint tu dávám na těch dvou nožičkách? Já jsem teď vysprintoval s rukojmím, ale takovou rychlost jsem ještě neviděl. Tak. Můj respekt. Výslech. Řekni mi. A k Purině kanceláři je zapotřebí přístupová karta. Dobrý, no, tak to je jedna informace. Bezpečnostní karta je na stole, je druhá informace. Čekej, nestřílej mi do něj. Ty další informátor. Jo, toho potřebuješ taky. Kokot, tyhle, tady je tady chodí jeden informátor za druhým. Já jenom chytám, jak vycházejí ven. Já jdu za tím druhým. Kurva, já tady dělám výslech, nemůžete mi střílet do frajera, který ho vyslýchám, teď ho musím praštit znova. Dobrý, já tady mám taky informátora. Přístupovou kartu je možné najít v bezpečnostní místnosti, máš to tam? Jak táhne to dalšího? Tak ten už nám je k hovnu, dobrý. No, až jsem ho rozstřílel, už ho má jenom polož. Tarapapa, to jsou ty vole Special Ops, tohle z toho fakt, že jo? Takhle přesně budou vypadat ty naše Special Ops. Já už se nemůžu dočkat 25. Ty jo, M14 mi padnula. Moment, tu si trošku tady naupgradím, to je super věc. Dáme si tady ústěvou brzdu, dáme si tadyhle ten zelený laser, dáme si tadyhle ten mini zaměřováč, vertikální ručku a tam dám ten duální možná. O, počkáte, ještě můžu mít finální upgrade? Yes, maximální úroveň. Ukáž. Tady se dají upgradeovat zbraně. A cože? V této hře se dají upgradeovat zbraně. Melichare, tohle je 20. epizoda, ty nevíš, že z těch rozebraných součástek, těch zbraní, který rozebereš, můžeš upgradeovat jeden celý typ zbraně až na Mark 3. Počkej, to si děláš prdel, ne? Já si s tebe posed, ty jsi normální. Proč si to neřek? Doslova jsem ti to říkal asi 12 epizod zpátky. Klidně ti najdu přesný čas přesného videa. Počkat, upravit do puškaře, to je ono, a jo. To je takovej kokot. To je hustý. Dobré no, jako tam máš všechny attachmenty, že jo, který ti dost zvyšují věci, jináčí skoupy a dole tam uprostřed máš z těch rozebraných součástek, si zvyšuješ pro ten daný typ zbraně, všechno. Já nevím, proč ti to říkám, když jsem ti to říkal úplně milion epizod zpátky a ty prostě jenom mě tady zase kurva bejtíš, aby si měl ty vole nějaký ty šťavnatý reakce. Bezpečnostní propustka. Jak to zvýším na další Mark, tu zbraň? No, musíš to mít odemknutý v perku. Mark 2, Mark 3. Když si odemkneš dovednosti, aha, tak vpravo od těch zbraní, tak tam je Mark plus 1. To musíš obojí mít a pak to jde až dát na plus 3. Ty vole, už mi to začíná bavit. To je kurva, já se z ní poseru. Já ho zabiju, definitivně, dneska. To by byla škoda před koncem hry. Já ty vole toho Punishera klidně vykostím vlastníma rukama, jenom abych tam nemusel jít s tebou. Jo, pak budeš volat o pomoc a já ti na to budu srát, já si dám letecký režim na mobilu a nebudu ti odpovídat. Tak, počkat. Už můžeme do toho kanclu, mám tu bezpečnostní kartu. Kde pak je Puri? Kde má ten kancel? Co to zase je za budovu do prdele? Nevím, musíš jít kumbal. Do píči, tudy moc tam nejde? Já na to můžu, ty vlastně. No ano, to musíš. Tadyhle určitě to poje tudy, ne, tady je červená zase. Já tak nesnáším tu architekturu. Ty bohatý, no, ty buržousti, tady mají fakt komplikovaný chodby. Architekti. Já vím, že třeba takhle jako v Google to funguje a všechno. Aha, tady je obrovský tunel, dobrý, tak to jsem jenom prdele! A bingo, odebíráme. Tak jo, ty vole, dneska můžete mít celé bingo, dámy a pánové, už mi to spadlo, ty vole. A to tady dlouho nebylo. A zrovna jsem vevnitř. Pšt. Fox. You're the stupidest smart guy on the island. I got you, pal. Come on. We're going to Air One. Oh, stop! Stop! Stop. Ayana. Your friend, Hill? He took Ayana. Josiah Hill. That woman who killed me knows where. Oh, come on, Fox. You can do this, okay? You just think of Harmony. Oh, she's all I... What would she think of me if I didn't try and help a friend? If I did nothing? Get on your feet, Fox. You can do this. Damn it, Fox. Zatracený Fox. Tak. No. Zabila ho nějaká ženská, která zdrhnula. Zabijí žluťáska. Co? Počkej, tak, proč tam je ohledej její mrtvolu? Co? Proč máme objektiv ohledej mrtvolu žluťáska? Ty už jsi sejmul? Tu ženskou, která ho zabila v cutscéně? Aha, počkat, jo, tak to byla ta osoba, co se tady najednou spavla asi. Ona se spavla hned vedle mě? Prdel, ne? Jo, to je ona. No to já jsem tady kámo čekal, najednou se někdo objevil a já co kurva, aha, tak to byla ona asi no. Tak to mě poser, ty si právě omylem zabil prostě čtvrtýho minibose. Ty píčo, fakt, hele, jako opravdu víš, že si neudělal žádnou chybu jakožto designér, když hráči zabíjejí bose omylem a ani nevědějí, že to je boss. Co si děláš prdel, ne? Dobrý no, tak jako, hele, aspoň se dá říct, že pomsta byla v skutku rychlá. Ona nestihla ani utíct o patro. Ona prostě doslova vyběhla schody a už byla mrtvá. Jo, ty vrtulníky se teda ale snaží. 2 vteřiny to trvalo, no. Nice, tak, vrtulníky jsou k hovnu. Já si jdu přečíst info, co jsme z ní získali. Info jest. Nepřečtený info, důkazy od žluťáska. Tohle je část vzkazu, na které je napsaný verš z básně. Verš zní v odlehlé divočině na jihovýchodě. Aha, takže my ještě tady budeme hrát básníky. No tak to ses asi posral, ne? Paráda. Ok, takže zpátky za Skellem. Jistě řekneme mu, že Fox je mrtvej. A jestli náhodou nezná další verš této skvělé básně. On jakožto intelektuál. Ok, tam asi, to je 5 kiláků, tam se mi nechce letět, to je fast travel. No to ne, no ale pořád bojujem tady, tohle nevím s kým sice, ale tak odlítneme, až nebudem bojovat. Počkat, jo, tady nahoře. Jo, oni jsou kilometr odtud, protože... No, oni jsou tady, no. Tak už mám 20 level, to už by mohli začít padat zlatý. No, to určitě, hele, od stovky už by si měl mít, jakmile máš před 100 item gear, tak už máš, myslím, šanci na první zlatou. Perfekt. Tak, já to tady někam narvu, protože travel bude furt rychlejší než 4 kiláčky. No to teda. Oznámíme to Skellovi a to bude všechno pro dnešní epizodu, přátelé. Jak s jakým počítačem, no? Jak s jakým počítačem, no, spíš s jakou optimalizací do hajzlu. Ale, víš, ale Melichare, jedna věc mě fakt trápí, jo. Protože my už máme natočených tolik epizod z Ghost Recon Breakpoint. Ta hra už je, ta hra už je prostě 2/3 měsíce venku. No, 3 týdny už je venku. A furt ještě nevíme, co si o ní myslí Dan Vávra. No, tak protože jí pořád hraje, ještě on neměl čas. Já nevím, já bych chtěl prostě přizpůsobit svůj názor finální, svůj verdikt, podle toho, co si o tom myslí Dan Vávra, ale ještě nám to furt nezdělil. Ne, mně spíše přijde smutnější, že jsme natočili více epizod tohohle než Wildlands, který byl 2x lepší. Co? Wow, what the... Ty jsi cool, wow. Wow. Melichare, nesmrdí to jenom prostě a jednoduše tak to jako nostalgii? Hele, víš, co uděláme? Hele, co kdyby teďko, až típnu tuhle epizodu, tak si nainstalujeme oba Wildlands a dáme si pár misí. Nebude fungovat. Ne, to už nebude fungovat. Prostě... Drž hubu, vole, zase akorát nostalgie. Já úplně vidím tě za 2,5 roku, až budeme točit Ghost Recon, já nevím, Tipping Point. Tak budeš říkat, no jako natočili jsme 20 epizod, Vojtěchu, ale prostě Breakpoint byl mnohem lepší, to byla aspoň kooperační série, tam byly ty keks. No to je prostě, všechno je lepší než přítomnost, víš jak. Drž hubu, vole, nic není lepší než přítomnost. Jace. Did you find my dad? I'm sorry, kid. Don't say it. Harmony. If you don't say it, it isn't true. If he doesn't say it, Daddy's alive. Don't let him say it, Jace. Don't let him. I'm sorry, kiddo. I'm so sorry. And Ayana? I know where she is. I can bring her back. I couldn't help Fox, but I can bring her back. Please try. Save Ayana. There's no one else. Melichare, je to v pořádku, že si dostal další odpojení, ty kalousku. Hele, nic moc se nestalo, je to v pohodě, protože... Já jsem to viděl, ta holčička byla úplně jak... To byl úplně Ubisoft po vydání hry. Ne, nepodíváme se na ty hodnocení a tak vždycky bude ta hra pro nás dobrá. Nepodíváme se na ty recenze. Dobré, hej. Tak, dámy a pánové, tady to pro dnešek asi stříhneme, protože jsme stihli to udělat docela dost, tý v hlavní lince, troufám si tvrdit. A v příští epizodě máme na výběr, buď teda ještě najdeme tu Ayanu, anebo prostě půjdeme kuchnout toho Walkera a potom budeme pokračovat v té hlavní lince. Abych možná ještě jako šel jí zachránit, uvidíme, co tam ještě bude a pak až bych šel jako pomstít naše padlé bratry. Ale zase na druhou stranu vážně chci dát do titlu epizody Zabili jsme Punishera XD. Neuvěříte, co se potom stalo? Neuvěříte, co se stalo. Šel jsem za panem Punisherem a tohle se stalo. 3 tečky. No, uvidíme. Každopádně děkujeme moc, dámy a páni, za to, že jste čekali takhle dlouho. A myslím si, že, jak říkám, tato epizoda už brzo, teda tahle série už opravdu brzo skončí, takže myslím si, že jsme v nějakých 85% příběhů, možná v 90% už, takže teď vážně už jenom ten finální akt, který... Už to všechno směřuje k tomu vyvrcholení, který zcela jistě bude uspokojující a řekneme si, wow, to se opravdu vyplatilo hrát, děkujeme moc, Ubisofte. Takže na to už se nemůžu dočkat. Čili do té doby, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, očekávejte hnedka zítra další epizodku, teď už zase pravidelně, protože už nikdo nebude žrát papričky nebo jezdit na 4Games a Nezapomeňte checknout Melicharu v kanál v popisku pod videem, čili díky. A do další epizody zase nazdar. To bylo moc hezký, to si ze sebe vyndal fakt maximum. Jo, já vždycky zvracím po konci každé epizody.